No, tak jsme čekali samozřejmě těžké utkání, tady oba dva soupeři jsme byli po 31 bodech, věděli jsme, že to bude těžké utkání tady, připravovali jsme se na to celý týden, soupeře jsme samozřejmě viděli asi třikrát, takže jsme viděli jeho přednosti, jinak si myslím, že kluci odvedli super práci, takticky výborně, s lichým přechodem dopředu, na to jsme chtěli hrát a myslím si, že to vyšlo jako výborně, i když musím říct, že první půli zhruba od 30. minuty jsme se zbytečně zatáhli moc nízko a ten přechod dopředu, pak jsme tam chyběli, nebyli jsme tak nebezpeční jako do začátku. V kabině jsme si pak něco řekli o půli, s tím, že musíme hrát furt aktivně, čekat si na breakový situace a trestat. No a myslím si, že se to povedlo, takže jako spokojenost. No tak samozřejmě, že jsme k tomu postavili cíle vědomě všechno, připravili jsme se na tréninku, ale jelikož tohleto utkání bylo tak vyhecované a všechno, že bráník vyhrál zaslouženě. Že ta soutěž je dlouhá a může se stát, že příští rok vyhráme na bráníku, že jo, co všechno může stát, takže my se nezatracujeme a jedeme furt dál. Že ještě hodně času, je to jenom jeden zápas vyhraný a my chceme samozřejmě vyhrávat všechny zápasy, ale myslím si, že by to něco rozhodovalo, to určitě ne. To už já si myslím, že to je vyrovnaný, 3 body nic neznamená ještě, že jsme teďko prohráli, tak to se stává ve fotbale. U nás to bylo akorát o gólu, ale bráník nás přeštil chytrostí a byli lepší. My jsme počítali s tím, aby jsme ten přebor, co jsme sestoupili, tak aby jsme zastavili ten sestup a to se nám podařilo. A navíc je takový překvapení, že hrajeme o postup s bráníkem, že jo? To si myslím, že to bude mezi náma asi a Úřiněvcí, no pokud se něco nestane, nějaký zázrak nebo to, tak si myslím, že to bude mezi náma a Úřiněvcí, no. Určitě změny budeme posilovat a chceme se o to poprat. Možná jednoho, dva hráče doplníme, ale jinak to bude převážně asi stejný. Říkám, možná jednoho, dva hráče. Máme 16 lidí na hostování a teďko skončí sezóna, tak bychom potřebovali udělat takový 2-3 hráči, aby byli kmenoví a budeme pracovat půl postupně dál. Na to, že jsme udělali 16 lidí na hostování a dali jsme to docela dokupy a zastavili jsme ten propad. Horňáky Slezák taky jsou zkušený fotbalisti, ty mladí kluci u nás jedou třeba 2-3 na bránu, nedají góla, Slezákovi stačí jedna šance a dá góla a Míša Horňák vzadu, ty kluci ho berou, zdiriguje to a jsou hodně platný pro manšaft.